A teďka. Takže čau, to já jsem Lagem.cz a teďka bude za mnou mluvit Amona, která má nemoc. Ne, nejsem. Já akorát nejdu do školy. A to se mi neříkat. Ano, přesně, a proto ještě vám řeknu, že se bude měnit úplně kanál, můžete se podívat, že už tam mám změněný obrázek a tak dále, jméno. Ano, teďka jsem se změnil na Lagem.cz, já mu na to potvrdím. Ale se tam to pozadí bude bude měnit a místo toho monstra a subscribe please. A bude tam, nevím, nějaké obrázky. Takže na pozadí vidíte teďka, já teďka točím jenom hlas a proto vidíte na pozadí tak tu fotku jako kdyby. Tu fotku, jak to říct, fotku ninja. No a prostě. A pak jak se vrátím, tak bude už takové speciální video, to budu točit s kámošem. Takovým na Blizzard Song TV, neboli Vendetta LB. Něco tam už máte fakt film a čím nahráváme mikrofon, čím renderuji a tak dále a tak dále. Dokonce než se vrátím, tak můžete například sledovat od začátku moje videa, že já mluvím. A no, tam ty už byly trochu přehnané, protože tam nebylo moc. Taky. No, natočíme. Dobře, a pak tam přibyly nějaké doporučené kanály. To je Gamecraft, Blizzard Song TV, což je dohromady i Vendetta LB. Videa hezky česky odpěldy, gry, Bestron Game Animator, to je český kanál, akorát, že je trochu anglický. Pak Kogi, Vedry, Gogo, Minecraft Box, ten Vendetta LB, kamoš, a Minecraft. Pak tam přibyl ještě Facebook skupina a AskFM, takže otázky. Nemohli. Ne. Jinak bude ještě nějaké videa z Vovka,
To protože jsem na novém serveru admin a možná zase to potvrdím. Ano. A i mě docela. A takže doufám, že mi budete nadále podporovat a tak dále a tak dále. Podporovali. Nevěděl. A no, doufám, že mi budete dávat ještě víc odběry, protože už mám 13. Ale no. A dál už vám nic nebudu prozrazovat a možná to dneska můžu zakončit. A možná to dneska může zakončit. Jo, čau.